Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude moje ranní rutina do školy. A ano, já vstávám celkem dost jakože pomalu, že mi to trvá třeba 5 minut nebo někdy už i 10, když to fakt jakože přeženu z postele, než vstávám. A vstávám s budíkem, někdy si nařizuju budík sama a někdy mě chodí budit mamka. A jinak vstávám ještě teda v 6.30, ale to je ještě tma, takže vám to natáčím později. Když mě chodí budit mamka, tak roztahuje žaluzie mamka a když ne, tak si je roztahuju sama. A potom jdu do skříně a vyberu si oblečení, který si vezmu. Potom si jdu zaslat postel, jo, a musela jsem to tady zrychlit, protože jsem to slala asi 2 nebo 3 minuty. Než jdu si udělat hygienu do koupelny, tak si vždycky svážu vlasy. Teď už můžu do koupelny a udělat si hygienu. Když přijdu do koupelny, tak si někdy oplachuju obličej, ne moc často, ale fakt jakože někdy i jo. A když se suším obličej tím ručníkem, tak tam dělám fakt divný ksichty a to dělám skoro vždycky. Když mě u toho teda nikdo nevidí. U mě je dost častý, že mám suchý rty, nebo že je mám vysušený, takže si je ještě přetřu balzámem na rty. Když mám hotovou hygienu, tak si jdu ze schodů a jdu do kuchyně a tam si připravím nějakou snídaní. Já teda dost často nic jakože k snídaní nejím, vím, že by se mělo něco jíst k snídaní, ale já si často dělám buď čaj, když mamka uvaří, anebo takhle horký kakao. Pokaždý, ale fakt skoro pokaždý se hraje u snídaně s Lukydou. Ještě jsem si teda vzala svetr, aby mi nebyla zima. Když už jsem teda hotová, tak si jenom na záda hodím aktovku, potom jdu do auta a jdeme do školy. Já teda doufám, že se vám moje ranní rutina do školy líbila, určitě dejte like, odběr a komentář, budu moc ráda, když tohle video i sdílíte a moc vám děkuju za 3000 odběratelů. Pa, pa, ahoj!